existuje jedna stránka, kde se setkávají lidi, přemýšlejí o smrti a chatují. Co jsi zjistil? Předběžně žádný cizí zavině. Chyběl mu mužský vzor. Nějaký podezření na zneužívání nebo týrání? Právě jsme přišli o syna a vy mu dovolíte, aby se takhle choval? Váš syn nezemřel při nehodě. Schválně si vzal život a já potřebuju vědět proč. Jak to, že o té stránce víš? Ty se chceš zabít. A stalo se něco? Právě jsem namočil svoji dceru do pěkného průseru. Doktor Lucky. Každou neděli ve 20:20 na Joy Family.